Ahoj, zdraví vás David. I když jste na kanále Trail Hunter, tak dneska se koukneme na kolo, který není primárně určený na traily. Je to totiž gravel Cannondale Topstone. Kolo máme ve verzi Carbon Apex 1, tedy na karbonovém rámu s výbavou založenou na sadě SRAM Apex. Oproti záplavě gravelů na sadách GRX od Shimana je to zajímavý zpestření. A zajímavý je to kolo i z jiných důvodů, například svým unikátním odpružením. Kolo je to rozhodně zajímavý a bezesporu i nějaký ten lehčí trail zvládne, ale znáte mě, já mám radši řídítka rovný. A proto tady na dnešní test nebudu sám a vítám tady Jirku, čau chlape. Čau Davide, čau. A Jirku můžete znát i z mých některých videí, například loni jsme srovnávali právě, co je lepší, jestli gravel nebo nějaký hardtail na lehčí terény. Přesně tak, a u tebe to zvítězil hardtail, u mě to zvítězil gravel, takže to je důvod, proč tady teď stojím. Přesně, ty máš ty gravely prostě víc v krvi, máš jich víc odjetých. A co říkáš třeba tady na tenhle bike? No je to jeden z nejzajímavějších gravelů na trhu, co jsou, především díky tomu zadnímu odpružení Kingpin, takže určitě bude o čem povídat. Na rámu tohoto kola zaujme nejvíc čep v místě, kde zadní vzpěra protíná sedlovou trubku. Je to prvek systému odpružení zvaného Kingpin, který využívá pružnosti materiálu zadní stavby a sedlovky. Čep dovolí materiálu více pružit, a to v rozsahu až 30 mm. Všimněte si, že v tomhleto místě není vůbec žádný čep a vše to pruží opravdu jenom v tom materiálu. Ale s tím Cannondale má bohaté zkušenosti. Pamětníci si vzpomenou na skalpely kolem roku 2012, které proti tlumiči zde umístěnému pružili opravdu jenom v materiálu a taky tady žádný čep neměli. Současně se tento prvek nějak nenastavuje dle hmotnosti jezdce. Ten čep je realizován kluzným pouzdrem a je potřeba ho udržovat v čistotě. Pokud by se tam dostal písek nebo nějaký prach, tak by to mohlo dělat nějakou akustickou neplechu. Sám výrobce ale uvádí, že je to bezúdržbové. V případě geometrie je Topstone gravelem toho tradičního střihu. Výrobce ještě nenaskočil na nějakou vlnu prodlužování rozvoru, jak je to u jiných výrobců. V případě velikosti L činí rozvor 104,4 cm, úhel hlavy je 71,2 stupně a reach činí 39 cm. To znamená příjemně vzpřímený poses, ale také malinko vyšší nervozitu v náročnějších pasážích. Samozřejmě karbonová vidlice dovolí přidat pláště o maximální šířce 45 mm, což může být těm nejdobrodružnějším gravelistům málo a modní trendy velí právě k rozšíření vidlice pro pláště až 50 mm široké. Vyznavači bikepackingu ocení tři šrouby na přední vidlici, na horní trubce, klasický úchyt na bidon, na sedlové trubce a nechybí ani úchyt zde ze spodní strany. Zajímavostí je toto místo. Výrobce mu říká strap rack a slouží k přichycení duše a základního nářadí. Mimochodem, všimněte si, jak je tenhle prvek nesouměrně umístěný a určitou nesouměrnost vidíte i v sedlové trubce, ale nějaká ta nesouměrnost u Cannondale, ta je mu vlastní. Hadice a bovdeny jsou vedeny v rámu a bohužel mají tendenci se zejména v terénu více ozývat. Příliš mnoho ochranných prvků na tom kole nenajdete, takže pokud chcete, aby vám zůstalo co nejdýl krásné, nevyhnete se použití nějakých ochranných polepů. Tak, teďka jsme v tom nejtypičtějším revíru gravelu, a to na Šotalince. Tady je to místy hladší, místy trošku hrubší, ale i tak je hnedka po prvních metrech. Cítí, že to zadní odpružení opravdu pracuje a dodává určitý komfort. Já jsem si tuhletu trasu, nebo známý za své karbonové meridy, a ještě jsem si ji schválně před chvílí projel, aby měl přímé srovnání. Za odpružení Kingpin má nějaký přínos. A to vypadá, že opravdu jo, jinak pláště jsem nafoukal na svých oblíbených 2,5. Je to srovnatelné. To je opravdu hezky cítit ta zvláštnost, že ten předek vám opravdu najednou drncá víc než zadek. A je trošku nezvyklý pocit, pokud máte třeba hardtailový, klasické hardtailové kolo s přední odpruženou vidlicí. Tak tam jste zvyklí, že vás to kope do zadku a ruce jsou celkem v pohodě, takže tam má přesně opačný pocit. Ono by pomohlo tady ufouknout ten předek,
třeba na 2-2. Já to zkusím, určitě to bude ještě o kousek pohodlnější, celková ta jízda. Klasický test na panelech, testovací dráha. No a samozřejmě s rostoucí velikostí těch nerovností, tak nějaká ta účinnost toho zadku se stírá. Musíte si dát pozor na ty velké nerovnosti, ale opravdu ty drobnosti, které vlastně na gravelu absolvujete nejčastěji, třeba tahleta trasa, hliněná pěšina, tak je to opravdu příjemné. Ono to odpružení má své limity. Samozřejmě, když pojedete takovéhle kořeny a pojedete ve větší rychlosti, tak nemůžete spoléhat na to, že to bude kdo ví jak žehlit. V žádném případě. Tady je pěkná kořenová pasáž. Většinou tohleto člověk stejně odstojí, ale ten komfort na tom rámu opravdu je. Samozřejmě část dělá karbon, který pohlcuje menší vibrace. Něco jde na vrub zadnímu odpružení. Kingpin. Vepředu vidlice je pevná. Takže to je všechno dobrý. Krásně to jede. Krásně to jede v terénu. Co se týče kokpitu, klasická šířka řidítek, žádné vylomeniny. Někdo by ocenil širší berany ve spodní části. Mě to takhle docela vyhovuje a mám rád ten naprosto tradiční tvar. A tady se gravel cítí jako doma. Krásně to jde za šlapáním. Paráda. Nic nejde. Můžeme. Teda, jak tohle ten David může udýchat a vykládat? Tomu nerozumím. No a takhle na asfaltu pochválím ještě jednu věc. Související s řídítky. Ty motávky jsou opravdu pohodlné. Mají tloušťku necelé 3 mm. Krásně se to drží. Drží perfektně i v rukavicích. Samozřejmě jsem to zkoušel i bez rukavic. Ale je takový ten trošku semišový povrch a tuším, že to bude mít trošku kratší životnost. Ostatně tady je vidět, že už jsou trošku natrhlé na testovacím kole. A tak, ta páska naštěstí nestojí tolik, aby si to člověk nemohl dvakrát za sezónu vyměnit. Zajímavostí tohoto konkrétního modelu je osazení řadou Apex od SRAMu. No a protože většina z nás je zvyklých na Shimano GRX, tak si ukážeme ty hlavní rozdíly. Zatímco u GRX řadíte na lehčí převod pastorku s tiskem celé brzdové páky a na těžší převod řadíte menší páčkou, u Apexu zůstává brzdová páčka zcela pevná a řadíte pouze menší páčkou. A to tak, že krátký stisk znamená přeřazení na těžší převod, dlouhé stlačení znamená řazení na převod lehčí. Pohon je zde v režimu 1x12, což mě osobně velmi vyhovuje. 40 zubů vepředu a rozsah 11 až 44 zubů vzadu znamená, že na topstonu pohodlně zvládnete i prudká stoupání, v mírném klesání na asfaltu ale budete pomalejší, než byste mohli a chtěli být. Brzdy se zakusují do kotoučů o průměru 160 mm a je zajímavostí, že výrobce ani u vyšších modelů nebo ani dokonce u toho nejvyššího modelu nenabízí větší průměr. SRAM uvádí, že 160 mm by mělo stačit všem, ale víme, že zase bikepackeři a zejména ti, kteří se třeba vydávají do Alp, by chtěli něco víc, je větší průměr. Vepředu by to neměl být problém, tam se 180 vejde. Vzadu je to s otázkou, protože tady toho prostoru už opravdu moc nezbývá. Cenové kategorie odpovídají jak výplety od DT Swiss, tak hliníková řídítka i sedlovka. Na karbon musíte zkrátka zamířit k vyšším modelům. Cannondale Topstone Apex je osazen řadou Apex od SRAMu, takže pár slov k tomu. A asi největším rozdílem je řazení, které probíhá pouze tou páčkou a nikoli celou brzdovou pákou. Také jsou gravelisti zvyklí z GRXa od Shimana. Takže když jsem tohleto kolo půjčoval tady v partě gravelistům, tak první co dojeli a řekli, to je divné, to je nesmysl, to je blbé. No já jsem si na to zvykl velice rychle, naopak jsem si vzpomněl, jsem si párkrát se mi podařilo na gravelu s GRXem přibrzdit na rozbité cestě, když jsem přeřazoval, ale levou rukou na větší přesmyk, kde je potřeba přece jenom trošku větší síla. Takže za mě tohleto řešení je v pohodě a ta pevná páčka dává smysl. Tady jdeme trošku do prudkého stoupání a zrovna si vyzkouším, opravdu to zpřevodování 40 zubů vepředu, 44 vzadu, bohatě stačí. Nedovedu si představit, co prudšího by to muselo být, abych musel ještě jet na kole a nejít pěšky. Krásný stoupací trailík, který se takhle vlní. A to je úplná balada. Cítíte krásný každý záběr,
Žádná ztráta energie. No a brzdy. SRAM Apex brzdy hydraulické s kotouči 160. SRAM brzdy ve světě MTB. Trošku pohrdány. Až na nejnovější Maveny samozřejmě. Ale tady opět jako překvapení, že brzdy mají silný nástup, silný účinek. Opravdu stačí malinko a zadní kolo vám jde do smyku. Musíte být opatrně na přední kolo. I to dávkování je příjemné. Možná ten mrtvý chod na začátku je trošku delší, ale to je, nemám pocit, že by to bylo nějaké rozdílné od Garrix. No a otázkou je samozřejmě, jestli stačí ty 160 kotouče. Já jsem si jížděl zhruba 3-kilometrový prudký sjezd, 12%. A ke konci už bylo znát, že ty brzdy jsou unavenější, ale zase není to nic, kvůli čemu bych hnedka měnil kotouče třeba na 180. Tak. Když jsme se tady vystoupali pěkně, tak ještě jednu poznámku, ale už je taková drobnost. No, to řazení má velice příjemný pocit vchodu. Jo, takový kovový zvuk. Mně se to hrozně líbí. Ale zároveň to podřazení směrem dolů. To je taková petelice. A takovým těm klidným romantickým duším, kteří mají grevly tady do přírody a chtějí se plynule projíždět, tak to může trošku vadit. A tady se blížíme k dlouhé cestě dolů. Tak uvidíme, kolik z toho vytáhneme. Potřeboval bych tam ještě jedno kolečko. Takže do toho rychle se dá ušlapat takových 45-46 km za hodinu. Pak už by to opravdu chtělo tepředu o ty dva zuby navíc, nebo vzadu místo 11 zubů 10. Přednosti těch plášťů se projeví hlavně na klasickém hladkém asfaltu, kdy frčí opravdu hezky. Ten odpor je tam zanedbatelný. Ostatně ten vzorek na středu toho běhounu je opravdu minimální. A ty výstupky na boku, no, ty se ke slovu dostanou, buď při velkém náklonu, což už nechcete na grevlu, anebo potom v blátě. Ale ani tam to není žádná výhra. Dneska sprchlo, tak jsem to zkusil. A ne, tohle jsou opravdu pláště do sucha. Tak a dáme si jeden ostřejší sjezd. Brzdy jsou fakt jsou kousavé. Tady nám přední trošičku píská, ale ty brzdy vzhledem k těm plášťům tak opravdu bohatě stačí. Tohle není úplně rajon greblu, ale jako když se dostanete do situace, že musíte, tak to prostě není žádný problém. A určitě teďka je právě slyšet i to drnčení obdenu v rámu. Tak to pstouné, pojď před tabuli si pro vysvědčení nejdříve 3 plusy. Odpružení Kingpin skutečně funguje, dodává určité pohodlí, aniž by utrpěla nějaká mršnost terénu a přenos síly. A líbí se mi brzdy, které mají dobrý nástup, dobře se dávkují a jsou překvapivě účinné. No a třetí výhodou může být i ten malý, tady ten prostor pro připevnění nářadí. Tak a teďka ty 3 nedostatky. Za ten hlavní považuji přece jenom ty chrasticí bovdeny, které, pokud říkám, že ten rám je skvělý do terénu, tak právě v tom terénu se ozývají nejvíc. Za druhé, to zpřevodování je trochu víc dolehka. Pokud rádi jezdíte na asfaltu rychle, tak tady vám budou chybět těžší převody. No a za třetí jsou pláště. Na jejich limity jsem narazil dřív, než by mi bylo milé. Cannondale Topstone Apex 1 je zkrátka skvělý gravel přesně na tyhle ty podmínky, na štěrkové cesty, polní cesty a na lesní pěšiny. Cannondale Topstone začíná na 33 tisících, ale to je za hliníkovou verzi s mechanickýma brzdama. Pokud chcete odpružení Kingpin, musíte samozřejmě sáhnout po karbonu a ten začíná na 75 tisících. Model Apex 1, na kterém sedím, stojí 79 tisíc, takže stojí vlastně na začátku toho cenového spektra karbonových modelů, které končí někde u 200.
No nicméně za tuhletu cenu to kolo je krásně vybavené, optimálně a věřím tomu, že ani náročnější biker nebude mít tendence hnedka všechno vyměnit nebo vylepšovat. No a pokud se vám ta verze na SRAMu nelíbí a chcete zůstat do GRXa, tak Cannondale má v podobné cenové relaci i kola postavené na Shimanu. Tak toto byl test Cannondale Topstone Apex 1. A já ti díky, že se z toho ujal. A vy nám dejte do komentářů vědět, jestli chcete víc testů i takhle třeba gravelu na kanále Trail Hunter. A pokud chcete podpořit tvorbu nezávislých testů, přidejte se do klubu Trail Hunter na Hero Hero. Přesně tak. A mějte se krásně. Ahoj. Okay.